Dobrý den, pane prezidente, mé jméno je Libor Dušek a jsem studentem třetího ročníku této fakulty. A jako student práv mě nedávno zaujalo téma takzvaného věku soudců, kdy mají být soudci jmenováni. Sám osobně na tuto problematiku ještě nemám jasný názor, teprve se utvářím, ale v souvislosti s touto tématikou chci se vás zeptat na jednu konkrétní otázku. V roce 2005 na vás podalo několik justičních čekatelů, mimo jiné i tedy absolventů této fakulty, žaloby ke správnímu soudu na vaši nečinnost. Tehdy jsem se na vaší webové stránce, to si pamatuju, už tenkrát dočetl, že, a cituji, tyto žaloby dokazují nezralost jejich právního vědomí. Ale posléze jste jej jmenoval, tedy ovšem jenom ty, kteří tu žalobu vzali zpět. Já jsem se pokoušel vcítit do jejich situace a přemýšlel jsem nad tím, jestli tady velmi rychle změnili tak závažný právní názor, anebo jednoduše proti svému vědomí se podřídili tedy autoritě a mohli tak soudit. Myslíte si, že tito lidé mají právní vědomí zralé? Děkuji za odpověď. Nevidím, co je na tom k potlesku teda, ale prosím vás, tak tato kauza z několika rozhledů. Přeci o tom, že by měl existovat nějaký přiměřený věk soudce. A teď se tady můžeme udělat anketu, co je to slovo přiměřený a vzít nějakou střední hodnotu, která by nám tady dneska z toho vznikla a dojdem k nějakému věku. Já si myslím, že rozhodovat jako soudce je věc, která není jen v dokonalém zvládnutí právnické fakulty a v dokonalém zvládnutí všech papírových předpokladů pro tuto činnost. Podle mého názoru tam musí být ještě stejně významná druhá složka, elementární lidská vyzrálost, zase jakkoliv definovaná. Já myslím, že o tom spor být nemůže. A teď tedy hledáme nějakou hranici mezi těmihletěmi věcmi. V polistopadové době ve snaze vyměnit naše soudce, tak vzniklo velmi liberální uvažování, prostě důraz se kladl na nějaké formální předpoklady, méně na tu druhou stránku věci. Já si myslím, pak se to vyřešilo přeci tím, že se změnil zákon a řekl se 30 let. No a já jsem dostal najednou první dávku soudců a tam bylo prostě celá řada těch, kterým zdaleka 30 nebylo a bylo jim 26, 25 a tak dále. Tak jsem se velmi tomu zadivil, no a vedli jsme o tom jistý dialog. Takže o tom, že to je legitimní debata, o tom, já myslím, že nemůže být sebe menšího sporu. Navíc nejsme-li v roce 2005 v revoluční polistopadové chvíli. Jsme-li prostě 16 let od pádu komunismu. Takže není třeba dělat zrychlené právnické zkoušky v Plzni nebo kdekoliv jinde a není třeba také dělat zrychlené zkoušky na justiční nebo soudní čekatele. Tak to je jedna věc obsahová. Teda jako. Druhá věc je jistý spor o ústavní postavení prezidenta. A tím sporem je, co znamená, každá ústava je nedokonalá, i ta naše je nedokonalá, co znamenají formulky prezident jmenuje. To je přeci docela vážný spor a zase jsou dvě školy této věci, ti, kteří říkají, to ústava, tvůrci ústavy mysleli, že tam, ale zapomněli napsat, prezident povinně jmenuje a jenom opomněli tento výrok. A druhá škola říká, že prezident jmenuje, znamená, že to je do jisté míry jeho rozhodnutí. Že to je pro něj rozhodnutí prezidenta. A já bych, nechci tady šahat
panu děkanovi tady do svědomí, ale já myslím, že spousta pánů profesorů vaší fakulty si myslí, že to je rozhodování prezidenta, že to není administrativní akt, kde on je pošťákem a pouze popostrčí papírek od ministra spravedlnosti a napíše tam k tomu svůj podpis. I to musíte přiznat při ubrání zaujatosti, že i to je minimálně velmi legitimní úvaha. Velmi legitimní úvaha. No a teď tedy ten spor nevznikl o ničem jiném, než o tom, jestli je na straně jedné prezident zodpovědný jenom ústavě, anebo jestli také má poslouchat příkazy Nejvyššího správního soudu. O tom byla docela vážná debata, o které by měly být tady vedeny odborné juristické argumenty, ale dělat z toho jako politickou hříčku a politickou hádku, já si myslím, že je naprosto zbytečné.